Tak, a nakusej. No hlídej ho, on chce se točit doleva pořád. A pojď. No jo, cvič se, cvič se. No, vnější nohou a neprověšuje se ti ani jedna odtěž. Když tak mu pleskni bičíkem, ať se, ať ti nevypíká. A pokračujem. Bičík. A jdem. Víc tu vnější. A hodně nohy. Ať vidím, že pobízíš pořádně od sebe a nakopni ho. Tak a vysedáme. Ono se mu chce do kopce cválat, takže z kopce ti zastavuje a do kopce zrychluje. Tak to musíš regulovat. A pojď ke mně, stoč to ke mně a pořád klušem. Pobízej, výstupnější a na mě. Teď to strhni na mě. Tak a udělej si kroužek. Velký kruh. A pokračujeme dolů. A je, ale klušem, klušem. Tak. Pořád jedem. A teď si udělej kruh až za mě, okolo mě. Klusej, klusej, pořád. A víc tu vnější. Malinko se stavit dovnitř, vypobízet vnitřní na kruh. A ještě jeden. A zkus větší, teďka ven, ven, ven. Tak. Přes kavaletu, wii. A přes druhou, wii. A pokračuj klušem. A jdem. Ještě jedno kolo. A klidně ty kavalety. Máš prověšený otěže. Tak, svižněj, ale necvála. Stoč to a vnější nohou vedeš. Zase prověšený v obě. A vypobízet vnitřní a znova. A hlídej si otěžema, ať ti nenacvála. A klušem teďka zase přichází, nesmí. Tak, tak klušem a pokračujem. Bude pracovat. Tak, a pořádně. Nohy, teď byly dobrý nohy. Tak. Tak vnitřní povízet. Malinko se stavit dovnitř. Vnější je prověšená, vidím to. Nesmí bejt. Tak, malinko se stavit do té dovnitřku. A zase vnější prověšená, pořád. Není vůbec napla a on tě pak bude chtít sválat. Příštím kole to vem i přes tu druhou bariéru. Tak. Žduchni do něj, tak, vypobízet, ano, pokračujem, tak. Tak a už to toč, vnější nohou, naprostředek, no. Nakusej, první kroužek za všechny kavalety, až v dalším si to najít na, tu, na ty dvě. Už to toč vnější, vnitřní rukou maličko. Zkrací jej otěže. Tak. A naveď ho na ten kroužek okolo mě přes ty dvě kavalety.
Tak už to toč vnější nohou ho naveď. A už to toč doleva. Stoč to vnější noha. Super. Tak ještě jedno kolečko. Vnější noha. Ježiši Maria. To takový dva koblížky malinký. A pokračujem. Jedem. Kavalety a jedem. Vnější nohou stočit. Prostředek. No a ještě jednou a přijdem do kroku. Hezký kroužek. Tak. Už to točím. Prostředky hlídám. Navádím vnější nohou. No, dobrý. Jo, svěžnej krok. Může se vytáhnout. Jemu to fakt nepřijde. Nemyslím si. Tak a pořádně a teď jedem. Bičík! Zkoušet nebude. No, zkus to. Tak, kluším. Těsně se dotýkat zvnějšku kavalet a udržet kroužek. Nemusíš tak spěchat. Ano, tak, přesně. Pokračujem, tak, ještě. Zkus trošku blíž ke kavaletám. A aby to byl kroužek. Pořád venem vnější nohou, malinko sestavený dovnitř. A když ti bude jít jakoby zevnitř na kavaletu, je pomyslíš vnitřní nohou. Ale pořád hlídáš vnější, aby šel ten kroužek. Je to makačka na nohy. A musíš to regulovat. A nemáš naplý otěže a furt to tak jakoby sebou škube. Pokračujem. Tak, bičík správně. Jedem. Ještě si zkrať otěž. Nemůžeš ho vůbec sestavit. Takhle správně, takhle si ty otěže nech. Nepovoluje, už jsme zase povolený. Těmahle cvikama se ten kůň má uvolnit, aby si mohla ty mít kratší otěž. A ne, že ty mu necháš volnou otěž, aby si on mohl vytáhnout hlavu, jak chce on. Zkrať si tu otěž. A nepouštěj mu ji. Takhle a drž ji. A pokračujem, pobízíme. Zas ti to svipa, zase. Drž ji, fakt ji drž. Sleduji. Tak ano, drž ji. Pokračujeme klusem, pořád vnější dotýkáme. Tak a jeď rovně, a rovně, rovně, až budeš rovně, tak změň směr napravo. Na druhou napravo. A najeď sem a pořád klušem. Vnější nohu. Pořád klušem. A najedeme na cvik. Tak. Zvenku. Neřekla jsem ještě zevnitř. Zvenku. Tak. Na kroužku. Lehce dotýkat krají kavalet. Vnitřní nohu vypovízet, hlídat a zkrátit otěž. Tak a hlídej, ať ti necvála. Pokračujem. Tak, vnější nohou a doklpem ho tam. Bude šlapat. Pořád, super. Teď jde moc hezky. Tak. Ještě jedno kolečko. Na čisto. Otěž dobrá, hezky ti jde a můžeš do kroku a nechat vytáhnout otěž, pochválit a šlapem. A v zevnitřku
hlídáme vnější nohou. Pořád a musí klusat. Nejtěžší úkol, aby zůstal klusat. Vnitřní nohou víc, aby byl u kavalet. A vnější nohou hlídat tempo. Pořádně, jedem, jedem, šťouchý do něj. A teď vnitřní nechtěl se mít ke kavaletě. K téhle kavaletě ho ještě docpy. Tady už je dobrý, pokračujem klušem. A teď k téhletý, a k téhletý, a k téhletý. Ještě jednou. Tak, a vnější nohou, a ještě by to, no dobrý, dobrý. Ještě jeden kroužek. Zkus lepší. Tak. Tak. Teď si vyjeď ven, změň si směr a furt v klusu. Pořád v klusu. A najedeme na druhou stranu kroužek. Tak, pořádně, ano. A zase hlídáme kavalety zevnitř. Stejný otěže. Tak, pokračujeme, hlídáme. Zkusíme to vylepšit. Tak, tak. Dobrý. Super. Ještě jeden kroužek. Zkrátí to těže. Dobrý, dobrý. Můžeš do kroku. Se vám do kroku. Se vám dařilo. Teďka budeš mít těžký cvik. Protože půjde o přechody. Já ti to dám trošku dál od sebe ještě ty kavalety. A budeš dělat krok klus. A vždycky, když dojdeš na kavaletu, vedle kavalety, přijdeš do kroku. Na chvílinku, jenom tak dva kroky třeba. A pak zase naklušeš. Nejdřív to uděláme po půl kruhu a pak zkusíš po čtvrtinách, jo? A teďka teda po těch půlkách, jo? Naklusej si. U jedné kavalety si přejdi do kroku. Znova naklusej a od té kavalety si to hlídej. No, já jsem se hezky naštvala. Můžeš si zase klidně zůstat pracovním, jestli ti to je lepší. No, co ale půjdeš potom, jdeš. Tak, kus. Tak, a zaž za tady tou kavaletou. Tak, krok. Klus. Přicházej si do kroku dřív, abys stihla. Už třeba na začátku kavalety, jo? A krok. A klus. Tak, ještě jednou. Krok. A klus. Tak. A u té modrý to zkusíš teda po čtvrtinách, jo? Takže krok. Klus. Připrav na krok, zpomal. A klus. Tak, šikovná. A krok. A klus. Skvělá reakce. Krok. A klus. Ano. A krok. A klus. A obklusi si kolečko a vysedej. Tak, podržel, ano. A jenom klus. Tak, teď si zase změnit směr a zkusíme na druhou. Tak naklušem a zase po půlkách chvíli. Ano, za kavaletu. Tak. Dobře, tak tady teda. Tak klus. Jo, to je jedno, co jsi mohla vybrat. Tak ještě. A krok. A klus. Tak. A ještě.
plus. Tak ještě jednou. A krok. A na klušem. Tak a zkus po čtvrtkách. Krok. A klus už kus. Tak. Skvělý. Super. Tak, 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 tak. A teďka potřebuji kousek rovně, rovně. Víc tu vnitřní, tak. Správný. Teď to stač. Nižší nohu. Tak, správně. Ještě mu nepovoluj. Tak, kušem, pořád kušem. A v obratu zasedneš, pobídneš a on poběží sám. Tak, teď to toč. A pojď. No a před a lehký set, zkus. Tak a kluž, cváláme, cváláme. Tak a v klusu a vrať se sem. A znova. A ještě jednou lehký set. A pak za odměnu už ještě jednou v pracovním. Tak. Hlídej si ho tam. Tak. A musíš ho opravdu pobídnout. Zás ho trošku nakopni, aby věděl, že má cválat. Stoč to a jedem. Tak a fakt, povol mu otěž a jedem, a jedem. Šťouchni do něj. Šťouchni ještě. Tak. A pak ještě jednou a v pracovním, jo? Jaký chudáček, pracuje, no. Stoč to, zasednout a jedem. A jedem. A šťouchni do něj. A sedni si na zadek a jedem, a jedem. Pořádně, nohy. Nohy, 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 nohy. Tak. A ještě jednou půjdem klušem. Vydrží to. Vydrží to. Už to toč. Tak, stočit, pobídnout a jedem. Pořádně a jedem. Tak. Dobrý, a můžeš vykrokovat.